Vítám se dnešního videa. Dnešní video bude reakce na Elbasu Fofila Samantha, nebo na Elbasu Fofilu. Tady to vám chci říct, že to není ta špatná reakce, je to ta dobrá reakce, kde prostě její názor podle videí. To je ta dobrá reakce a ne ta špatná, takže když jakoby natočím video, tak nepište, že třeba blbá nebo tak, protože to je ta dobrá reakce, to není ta špatná reakce. Teď jsem se koukal na ty miniatury, tak musím vědět, že ty miniatury jsou fakt hezký. Foxy X Mango. Jo, jasně. To je vlastně jenom... To je, jak kdybyž tak řeknu dubbing, nebo ne úplně dubbing, ale prostě tam dělá ty hlasy, tak to je dobrý, to cením. Komentář dobrý. To je dobrý. Jo, tak tohle se ti povedlo. To musím říct, že jako ty hlasy si celá dobře udělala. Ten hlas Foxyho. Tady se někdo inspiroval bagetou, že? Like. Kdo dal dislike, tak ho zabiju. A tady ty dvě animace jsem viděla. Mě zajímalo přesto, co děláš. Protože jakože jsou to jenom stickmeni, ale vypadá to dobře. Ale umíš kreslit strašně hezky. TikTok videa. Ježišimarja, hekřiku. Dobrý intro. Hej, ale ty máš dobrý videa. To je dobrý. Takže, když to tak řeknu, kdybych mě měla ohodnotit od 1 do 10, tak dávám 9. Proč? Jako já bych taky, kdyby někdo hodnotil mě, tak dá tak 5. 9, proč? Tenhle ten banner si mohl trošku na tom zapracovat, jako ono na tom jde vidět, že tam jsou nějaký animatronice nebo něco snavka, nebo prostě tady vypadá to jako kdyby to byl nějaký pony nebo něco snavka. Ale vypadá to jako docela hezky. Určitě ten obraz vypadá v realitě hezky. Ale ten banner určitě si mohla buď oříznout líp, aby tam toho šlo vidět líp, protože tady vidět jenom nějaká skvrna a tady kousek obliče. A potom tady jsou nějaký růžový čárky. Jinak dobrý. Jako, co se to stalo? Profilovka dobrá, videa dobrý, mají kvalitu. Mají nějaké zpracování, což je dobrý. Intra umíš, kreslit umíš, animace výborný, takže určitě doporučuji tenhle kanál. Podle mě teda, jako jestli bude nějaký ty tvoje videa, budou mít ještě nějaký posun, tak určitě budeš mít víc odběratelů než jenom 60. Já ti dám ještě odběr z toho telefonu, co mám tady vedle sebe, tohle tačky telefonu. Určitě ti dám odběr a sdílnu tě, protože máš fakt jako super videa. To by bylo všechno a zatím čus.